Sakra. Budeme se věnovat převážně posilování břišního svalstva. Lehneme si na záda, končetiny jsou nataženy. Střídavě zvedáme levý a pravý bok s odporem vlastní ruky a s lehkým zanožením jedné končetiny. Na jednu a na druhou. Kriste, pane, a raz to zase a dva. Odpor vlastní váhy stačí. Ještě jednou. Raz a dva. A raz a dva. A raz. To si nemůžeš jít klíčet, člověče. Teď vydat výcvik. Požádejte manžela nebo někoho z rodiny, aby vám přidržel nohy a pánev. Zvedáme se do polosedu, pro zdatnější ruce dáme v týl. A dolů, a nahoru. Epo, prosím tě, hodně přidržet ty nohy, ať můžu. Dobře, držíme hezky nožičky, tak. Dobrý den, Slavinko. Víš, no jako by to byl Pepa, Pepa tady není. Podívej se hezky, bez pomoci rukou leháme. Ale nestýd se prostě hezky, ať máme pěkný břišní svaly. Vypneme hruď. Ruce bez pomoci ruku, lopatky k sobě a pomalinku, ano, pomalinku se spouštíme a zase pomalinku nahoru, ale vyplatí se, vyplatí se. Jenom hezky, aby si napínali svaly. Raz a dva a dolů a nahoru a pořád a pomalinku vstát. Mi to jde. Zdravíčko, Pepičku. Já ti dám zdravíčko. Já přišel na kus řeči, tady vidím kouka. Kus řeči, ty nebravo. Co je, co bych tě předtáhl? Cepičku, ježiš Pep, ta ženská v televizi říkala, že má manžel držet za nohy. Na televizi se nevymlouvej, jako manžel by mohl držet nohy, akorát Vránový. Jenže to se asi nechce, co? Ej, čejo. O čem to mluvíš, Pepíku, prosím tě? Manžel, anebo někdo z rodiny. Říkala ta paní v televizi, no. Jo. Tchá našeho Honzi, pro jaký příbuzenský vztah není jméno. Ale já ti řeknu, co on je pro tebe, pan Vrána. Pan Vrána. Už na svatbě jste se nechali spolu fotografovat. Tačko. Koňáčkem jste si ťukali. No to snad není možný. Ano, na zdravíčko, tchánku, chtánku, abyste se mohli kolizovat, co? Vranto, kamaráde, já tě vítám. Já jen, já tě jednu pračím. Já bych se tě žádný šovo pravdy. To je vlastně. Na vlastní ženu. No tak si nájeme pračím. To je moje značka. To moje taky, vysnesl, pojď.